Ten budilaki se psuku. Kdo upíná šli para dětská? Aha, to už tady robilo. Pago, lepší je mrao. Remikal. Verču mají hovky. Ty vole, čumper. Já mám mokro otevřené do kořán. To už je. Kovo tu měli krupy, jebač, tak to ví. Jo, jo, já jsem to šilala za autobusu. Jestli chceš na ní, že? No, a i auta tam jsou. Ty, kurva, jo.